to, já jsem strašně rád, že jsme si řekli, že na ně vlítneme a opravdu jsme na ně vlítli. Jestli jsem měl nějaký dva zákroky, možná z půlky a možná nějaký od modrý čáry, nic vážného. A ba naopak, nebo paradoxně tohle je těžší pro golmana, když najednou tam něco z toho vyletí. Což se stalo třeba ve druhé třetině, kdy zase jsme celou dobu táhli za delší konec a najednou tam bylo oslabení 5-3 a teď už tam musí přijít nějaký zákroky, které by měly v danou chvíli podržet ten tým. Takže je to taková docela velká zodpovědnost a když seš studený. No. No, ve třech jste nepustili do ničeho, takže vám hodně pomohli obránci. Jo, kluci strašně dobře bránili, jo. Měli tam asi 2-3 střely, ale zbytek se odházelo a vyházelo se to na druhou stranu, kde někam do bezpečí a dobře to dopadlo, kluci hráli výborně, všechny oslabení.